Nie, tak jsem dělal. Já budu koukal Co? Ne, já to pikal ze ducha. Jak píkám? Dobře, běž. Tam se schováme. Já jsem tvůj kameraman. Lampičel. Tady lampičel. Lapičel. Ne. Ne. Jo, to píkal. To píkal. Já píkám. Já píkám. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. A ty kameře vypadá ještě líp. No nic. 22, 23, 24, 25, 26. Můžu? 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 Viděl jsem tam tady. A teď tu. Ale já si... On mě podradil. No ale byl si poslední vyhrál. Ne. On vyhrál. Peto, píkáš ty. Jdeš. Tak nejdeš ty. Ty mě budeš skryt? můžu být jako brátra, kamarád. Ale vždyť máš Kevina a Pepíka. No, kamarád.
musíš řeknout někomu, že že na něj se koukáš a on na tebe něco řekne. Tak ty řekneš nic, ti tě jenom pozdravit a řekneš čau a řekneš, můžu být s tebou kámoš a on řekne, že jo, tak máš kamarády. Mírku, to tam podvádí, on nechce Pikachu úplně i na mohu, jít na mohu koukat, já se tě schovávám, udělám to. On je to dalo. Tak já jdu Pikachu. Je to ta výhoda. Tak hraješ ty? Dobře. Já jsem místo. Budeš píkat. Ale mám to. Mobil. Někdy to může tady vypnout. Život na prvním místě. Takže dáme. Takže túto skladbu venujem v prvom rade počítaj. Danielka Lea, pre Šoškého, pre Peťka Kotlára a pre Tomáša Kotlára. V druhom rade To nedají jen ty pikat do dětečí. My pikáme do týtečí. Tak já jdi do týtečí. Nejde to neký tvrdí. Hodin. No. A jo, že budu pikat do 10. Jo. Hele, a on neřekl piky, on řekl to mrdím. Hej, ale. Hej, ale víš, kdo píká do 10, když hraje někdo schovku? Malé děti. Radši do 20 Ale nebo do... takhle to hardcore, vy jste velcí, máte to hardcore. Co je to hardcore? Je to těžké. Aha. Dobře. Já byl první.